Takže první bitva Jigokidiai Valley na straně naší za stranu Husit kopí Troky z nepřátelské aliance Muneatsu. Uvidíme za chvilku bitvě, z jaký klanu je Muneatsu. A jdeme se podívat na Shogunji Tower. Tady tohleto typuju a odhaduju, že tady se bude jednat o puškové armády. Tuhle ta mapa zrovna úplně nekvete dělům, tak se uvidí, jestli oba dva hráči budou mít děla, nebo to bude čistě bezdělová bitva. A uvidíme, jak si zastánce. Oh, heleme se, tak je to Shogun 2 Total War klasika. No tak to je paráda, tak to budeme mít bitvy na blízko. Ty velice rád sleduju, je to krása koukat na ty mrtvé tělička. Jo, teďka to zpomalím. Tady jak jsme se bavili, jak jsem dělal video, jo, tady je Katana Samurai, jo. Výborně, tady to je výborně vidět. Katana Kachi má melee attack 15. Tady je vidět, že Troky používá Returner Yogitai Trainer, který přidává 1 plus melee attack mečovým jednotkám. Má tady Matchlock Ashigaru, který se Naginata Samurai, takže melee attack, jo, to jsou veteráni. Matchlock Ashigaru, ty jednotky se hodějí a jsou dobrý hlavně na tom, že mají dobrý počet, když si jich samozřejmě nevezmete hodně a nebudete spolehat na nějakou drtivou sílu, dáte je dopředu, rozhodně bych nedoporučil vetovat, Troky je samozřejmě navetovaný nemá, nedoporučil bych je moc vetovat, samozřejmě můžete, je to docela dobrý do Ashigar taktiky, která se dá použít právě v našem klanu, tu taktiku jednou ukážu. Nicméně tam potřebuji se dostat na 7. level gold v Shogunovi dvojce jako takovým, protože ta taktika spolehá na větší finance. Dále tady má kavalery, tady má Yari kavalery a na levé straně jsem tady taky zahlídl. Yari kavalery. Na jeho straně je nepřítel, jeho protivník Sword Attendants. Ještě bychom se mohli podívat na jednu věc. Troky level 3. Nejspíše teda pravděpodobně bronz, proti němu level 2 a je to Melee General. Sword Attendants, vidíme tady 3 Naginata Attendants, DLC jednotky Yari Ashigaru, Heavy Gunners, ojojojojoj, Long Yari Ashigaru, tak to je Bulletproof Samurai. A Marathon Monks. Ovšem Heavy Gunners a právě Longsword Ashigaru je velice dobrá jednotka. Je to teda Long Yari Ashigaru. Jsou to jednotky, které mají mnohem další kopí. Když se podíváte, tady jdou okolo právě Yari Ashigaru klasických, tak mají dlouhý kopí a tyhle ty jednotky rozhodně není dobré podceňovat. Mají brutální bonus proti kavalérii a vzít je i pěchotou head-on, když mají připravenou spear formaci, tak to je prakticky si naběhnout na smrt. Heavy Gunners, jejich schopnosti 30-50, samozřejmě není to nějak moc, ale výhodou těch jednotek je, že kulky prolítávají. Tím smyslem, že nejdřív prolítnou tělíčko jednoho vojáka, pak toho, který stojí za ním, toho za ním a myslím, že se zastavějí v těle až toho čtvrtého. Zrovna nepříjemná představa. Dále má, jo, Bodyguard a Mounted Gunners. Nepříjemná jednotka, myslím si, že ji nedávno i opravili. No ne, nedávno, už je to nějaká doba, protože jeden čas byla k nepoužití, protože Mounted Gunners jste sice dali, aby přiblížili na dostřel, ale tyhle ty parchanti nestříleli. Co jsem teďka slyšel od hráčů a co jsem i sám viděl, tak tyhle ty parchanti už střílej. Takže workshop má na straně Muneatsu a farmhouse na straně právě Trokyho. Tak tady uvidíme charge Mounted Gunners nebo nějaký výstřel. Koukám, že kluci střílej. A jeden výstřel 7 killů.
Jo, tak tady ta jednotka, ta jednotka opravdu dokáže naštědřit opravdu znatelné ztráty. Nicméně Troky přinastavuje svoje Ashigaru, Matchlock Ashigaru a ty zabíjej další Mounted Gunners, tohleto si myslím je dobrý tah. Troky, když tady bude držet tady tyhle ty Ashigarijské jednotky, tak si myslím, že tady ty Ashigaru si poradí s Mounted Gunners. A Mounted Gunners jdou přímým chargem do Yari, do Matchlock Ashigaru. Což si nemyslím, že je úplně dobrý nápad. Samozřejmě Yari Ashigaru, teda Matchlock Ashigaru, Matchlock Ashigaru tady pravděpodobně zapláčou na tom. Ale Mounted Gunners je poměrně drahá jednotka. A momentálně přijíždí Troky se svýma Yari Cavalry, myslím, že to... jak se mu nadává, Muenatsu s tím nepočítal a přichází o drahou a poměrně účelovou jednotku Mounted Gunners. Co se týká kompozic armády, tak si myslím, že Troky má mnohem líp sestavenou a mnohem líp vyváženou armádu. Má tady Naginata Samurai, antikavalérní jednotku, má tady čtyři silný kavalérní jednotky, drží si kopec dobrou pozici, A bow samuraj samozřejmě budou rozdávat šípy jako vánoční dárky nepřátelům, ale Sword Attendance samozřejmě si nemyslím, že by tady měli nějakou šanci. Koukám, že do toho všeho Troky používá Returner kuchař, nebo jak se mu nadává přesně, je to takový chlapík, který dává minus 2 útoku všem nepřátelským mečovým jednotkám. A myslím si, že to bude docela zajímavý a poměrně i docela rychlý. Protože si říkám, že Sword Attendance proti Katana Samurai a ještě do kopce nahoru. Nepřítel je poměrně... Tady chlapík se docela diví, mračí se, asi se mu to nelíbí. Budeme sledovat příběh tady tohohle rolníka. A jeho příběh právě končí na bitevním poli hnedka se svým soudruhem po jeho boku. Tak, tady se vrhá na spírovou formaci. Ta může být nebezpečná, nicméně Muenatsu hejmnul na poslední chvíli z Yari Ashigaru a tohleto může znamenat opravdu devastující účinky právě pro tu hradbu. Protože hradba z Yari Ashigaru, jakmile si ji dáte, tak aby vám udržela, tak s ní nesmíte ani hnout. No, a je vidět, že s ní hnul a ta ustupuje. Marathon Monks. Marathon Monks jsou exkluzivní silné jednotky. Nebo to nejsou? Jsou to Marathon Monks? Jo, jsou? Dobrý. Jsem si myslel. Já myslím, že Marathon Monks jsou takový ty baseballkaři. Jo, ale tady do toho Bulletproof Samurai nicméně, jo, tak ty blaho, podívejte se, tak to bude zajímavý. A i tak nic moc. 13, 12, 11, tady právě Bulletproof Samurai mají Rapid Speed, Morálku a ještě Inspirate, takže to je takováhle bonus, ten může být znát. Nicméně, Troky má mečovou jednotku. Jeho protivník má pouze spír jednotky a ty nemůžou ustát tady ten boj. Do toho má Naginata Samurai. A Naginata Samurai jsou dobrý, výtečný jednotky. Nicméně tady právě dochází k útoku head-on na Yari Ashigaru. A já si říkám, kde má Long Ashigaru. Tady nemůžu najít. Naginata, Bulletproof. A tady máme Long Ashigaru. Tak tady Long Ashigaru jsou postaveni dobře, samozřejmě Troky ho jízdu vyklepou, nicméně ten jí stahuje a Long Sword Ashigaru se jí snaží pronásledovat. Tohle to myslím si, že je opravdu zásadní chyba na straně pro protivníka Trokyho. Troky samozřejmě ustupuje s jídou, nechce se jí pobít. Long Sword Ashigaru já bych je postavil někam přímo sem. Nikam přesně do dění, tam bych jim dal spírovou formaci a tam bych je právě nechal bojovat právě proti Katana Samurai, Naginata Samurai, prostě všemu, co proti němu Troky pošle, protože Longsword Ashigaru jsou právě ty jednotky, které byste s takovouhle kompozicí, co měl, chtěli proti tomu postavit.
Costly Victory. Tak snad uvidíme statistiky, jdeme se na to podívat. A já bych tady pro vás měl ještě jednu bitvu Trokyho, takže se na ní samozřejmě hnedka podíváme. Pravděpodobně se teda bude jednat taky o Shogun 2 Total War klasiku bitvu a tyhle ty bitvy já rád. Je to krásný se na to koukat, protože ty efekty, co se týče stylu boje, Creative Assembly si s tím dalo opravdu práci, to je vidět. Jsou jednak nádherný a potom občas ta kapka krve taky neuškodí. Zatímco právě ve Falloutu Samurai, jak se tam hodně střílí, tak si člověk neužije tolik bojů na blízko. Takže Troky 1080 deploynutých, 571 ztracených, 929 zabitých, Moeratsu 1485. Podíváme se na statistiky. Katana Samurai 131, takže tady je vidět, že Katana Samurai opravdu se zasloužili o vítězství. Bulletproof Samurai i se všema buffama, co na nich byly, jenom 102. Mounted Gunners, ty tady 94, nutno počítat s tím, že zabili právě Mechiroka Shigaru, který zas tak nestojí. Takže tím se trošku smazává a Marathon Monks 80 kg. A Vako Raiders, tak těch jsem si za celou bitu teda nevšiml. To teda přiznám, že ty jsem tam teda neviděl. Jo, ale jinak... Ani Vako Raiders tady nemají zrovna zázračný killy a to, že zrovna oni se občas vyplatějí. No já myslím, že pěkná bitva. Paráda. A jdeme se podívat hnedka na další. Takže Troky na straně Husova kopí a Alkalaf. Já mu tak budu říkat. Alkalaf prostě z nepřátelské aliance na mapě Aki. Na mapě Aki se poměrně hodí strategie bow monks, lučišníků z 200 range, s tím samozřejmě, že půjdete na úplně jiný kopec, než půjde váš protivník. A tím svým způsobem vyštvete to, aby vás následoval. Veprostřed je vždycky dojo, tady byste měli potom bráněný sword dojo, a tady z rádu máš shrine, takže tím by opravdu docela, třeba kdyby vyšel sem, tak tady by si docela Troky docela zadal. Troky má Bow Samurai a Bow Warrior Monks, takže je vidět, že na mapu apky se opravdu připravil. Yari Ashigaru, Katana Samurai, Yari Cavalry a tamhle vzadu máme Mechiroka Shigaru a Yari Cavalry. Na straně druhé Yari Cavalry zkušenější, Bow Warrior Monks dvakrát, Nodachi a Avatar Bodyguard, takže Nodachi spam. To zrovna není úplně nejlepší Troky, je vidět, že zabírá opravdu výbornou pozici. Bow Samuraje bude držet vepředu, pravděpodobně aby chytli ty první střely a Bow Warrior Monks potom může odstřelovat. Jinak musím říct, že barvy teďka momentálně, jak to má zbarvený, tak jsou nádherný. Skoro to trošku bije až do očí. Je fakt, že oči mě pále jako blázen, jsem unavený jako blázen a moc tomu nepřidává zítřejší zkouška. Takže už se těším, jak tohle to dopadne, protože co se týká Trokyho, tak bych řekl, že ale teďka pozor. Teďka se Troky dostává do nevýhody, protože momentálně jeho protivník obsazuje Sword Dojo, takže tady by bylo vhodné, kdyby Troky z Yari Cavalry poslal a obsadil Shrine, tak uvidíme, jak na to zareaguje. Nicméně Nodachi, spam Nodachi Samurai je, můžu vám říct na jednu, když se použije fakt brutálně dobře, což z 95% nepoužije, tak to dokáže být ničivý. Nicméně, teďka to zpomalím. Specializace, no já to pauznu. Vlastně rozdíly mezi Katana Samurai a hleme se, Troky posílá Yari Ashigaru dopředu. Tak to bude velice zajímavé. Během vteřinky se tomu budu vrátit. Nodachi Samurai mají útok, melee attack 17, 11 morálka. Trokyho mají 13 a 10. Melee defense 4.
4. Je to vyrovnaný, toť fakt. Nicméně, nodači samuraj obecně jsou užitečné jednotky na charge bonus. A v dlouhém souboji mečovým, jako jejich statistiky by odpovídaly, že by měli vydržet fakt dlouho, ale z mojí zkušenosti moc dlouho ne, jak kdy samozřejmě, ale nodači samuraj jsou opravdu dobrý jenom přiblížit, zmáčknout banzai, roztáhnout, použít a pak je zastoupit katana samuraj. Katana samuraj jsou jednotky, které prostě pošlete do boje, vy je tam pošlete, tam je prostě necháte a necháte, aby kutali se s nepřítelem. Katana samuraj jsou více stavěné jednotky na prolong battle. Když to nodači samuraj, já bych nodače bych možná přirovnal k takovým kamikadze. Nodači samuraj jsou kamikadze, lehce oděný, rychle zautočej a spolíhají na rychlý prolomení právě řad nepřítele. Když to katana samuraj jsou takový standardní opravdu jednotky, který standardně dokážou vydržet v boji. A jak má nepřítel takhle ty nodači za sebou, tak velice pochybuju, už teďka pochybuju o tom, že se mu je podaří použít nějak kvalitně. Troky posílá Jari Ashigaru dopředu, což dělá velice dobře, pokud se mu je tam podaří vyrovnat a dát spear formaci ještě včas. Jo, tak dal by, no, úplně včas to nebyla. Ale podívejte se, použil dvakrát banzai a co to udělalo s Jari Ashigaru. Jo, Jari Ashigaru, ty tady vyloženě chcípaj, nodači samuraj se dostávají. Troky tam měl nejspíš poslat už ty katana samuraj, teďka se budeme koukat na ten souboj. Jo, nicméně nodači samuraj nedokázali použít úplně na tyhle ty katana samuraj tak ten charge bonus, nicméně tam je nutno dodat, že Olaf nebo Alkafir má prostě Sword Dojo a tomu bude hrát právě momentálně do ruky. Nicméně má tady takovýhle blob a jo, tady koukám, že tady troky se daří zvítězit nad i více elitnější kavalérii, než měl on sám. Tady byl zase Hedon Charge, jo, a hleďte. 11. Trokio 14. Tady Trokio Katana Samurai stojí proti třem a držej se. 29, tady těch je 33, 27, 20. Jo, jako sice jasný, prohrávaj, ale jsou to mečové jednotky. Nicméně, jak říkám, tady tenhle ten Olaf Alkafir má Sword Dojo. A ty katana, ty nodači samuraj jsou momentálně opravdu brutální. Jo, takže momentálně se mu daří jakž takž prolamovat. Nicméně už je tady Jari Cavalry a nodači samuraj zrovna nejsou jedny z nejlepších jednotek, který dokážou ustát právě kavalérní útok. A už vůbec nedokážou ustát palebrej útok. Sice tady, tady Olafek má melee avatara bodyguarda, který pravděpodobně zdevastuje tady ty lučiční, tady tyhle ty matchlocky společně. Nicméně, tady už zničí Bovarion Monk, Jari Cavalry a co zbývá Trokimu? Trokimu zbývá už jenom kavalerie. No, tak tohle to vypadá. Tohle to vypadá zajímavě. Troky posílá svýho avatara bodyguarda, který se tam bude snažit zvítězit. Nodači samuraj tady, nodače, podařilo se mu vyklepat nodače samuraj. A ujíždí. Tady momentálně se troky dostává do výhody tím, že jednak nodačů samurajů už je poměrně málo a už jsou velice unavený. Poměrně teda unavený, ne úplně velice, morálka tady problikává, přichází další útok. Že by to troky obrátil na poslední chvíli, ale pozor. Jedný nodači z boje ven, druhý nodači z boje ven. Je tady avatar bodyguard, je to sice ten je opravdu silný, takže ten tady ještě by mohl zvrátit bitvu. Nicméně troky tady má více kavalérních jednotek, ujíždí. Ne, ještě tady boj, pět avatar. Olaf, 6-5 jednotek, začíná blikat. A 4 jednotky. A troky mu se podařilo vítězství. Tak ty bláho, tak tohle to bylo hodně hezký. Já už jsem si na poslední chvíli jsem si říkal, že troky tohle to prohraje. Protože tady troky mu prorazil ty linie. A už to vypadalo hodně zlé pro Trokyho. Nicméně ty nodače se mu podařilo trefit ze zadu z boku a ze zhora a prostě vytřepat je.
Tak to bylo hezké, to bylo nice. Musím říct, že hnedka na začátku jsem si říkal, že to nepřítel nemůže vyhrát s těma rodačema. Pak tam prolomil, jak už jsem si říkal, že Trochy to prohraje snad. A najednou Trochy to obrátil kavalérním útokem, který tam vsunul ze stran a podařilo se mu nakonec teda ale fakt hodně těsně vyhrát. A rozhodovalo se už jenom v bodyguardech, co se týká Avatara. Tak to bylo nice. Podíváme se na statistiky každopádně, protože ty zrovna konkrétně tady v této bitvě budou velice zajímavé. Takže Trochy deployment 425, Alkafír 300. Já mu říkám Alkafír, Olaf, ty bláho, to pletu všechno dohromady, pátý přes devátý. Trochy ztratil 306 mužů, zabil 260, i tak se mu podařilo vyhrát. Zabitý Jari Cavalry, tady Katana Samurai, čtvrtý level se vyznamenali. A Nodachi Spam, tady je vidět, že tady nějaký killy taky. Ty to tam opravdu docela rozsekli. Nicméně Nodachi Spam může být efektivní. Někdy se opravdu vyplatí, ale jako osobně si myslím, že ne. Ono pokud opravdu zastavíte ten charge bonus a podaří se vám se tam potom vrhnout, tam Trochy ještě měl jednu možnost, tam vlastně bych se k tomu vrátil, tak a mi to došlo. Když na vás útočí Nodachi Samurai, tak aby jejich útok byl opravdu efektivní, tak ty hráči musí zmáčknout Banzai mod. Docela efektivní je, co mám docela vyzkoušený, co i občas dělám, je to, že tam sunout nějakou jednotku nebo nějaký jednotky, který stejně chcete, aby zemřeli, nějaký si dejme tomu nechat ještě v rezervě a začít ustupovat. Ten Banzai mod není na dlouho, ten je poměrně krátce a jakmile Nodachům dojde Banzai mod a už ho nemají, tak jsou v zásadě v hajzlu. Takže u Nodachů tam je docela dobrý třeba i vsunout ty jednotky, udržet ten Banzai mod, nebo nicméně aspoň udělat to, jak udělal Trochy, vsunout tam Yari Ashigaru nejlépe spear formace, tam někdy tak úplně se nestačí postavit a jakmile se využije ten charge, tak potom tam vrhnout ty svoje jednotky. Ale nádherná bitva, bylo to opravdu těsný, já už jsem v jednu chvíli pak byl zaražený. Myslím, že to bylo slyšet na mém hlase, že jsem už byl takový zaražený, že to Trochy snad prohraje, ale Trochy to naštěstí a na poslední chvíli obrátil. Jo, tady tohleto, kdyby nepřítel měl Katana Samurai, tak mám takový dojem, že by ty charge útoky, který provedl Trochy, by nebyly tak brutálně efektivní, jako byly právě proti Nodachům, protože Nodachové jsou dobrý, ale mají spoustu nevýhod a je potřeba je správně využít. Takže to je z Shogun 2 Total War ode mě prozatím všechno. Já se s váma prozatím loučím a zatím aloha.